Ahoj, já vás poprvé vítám na kanálu Zajímavá fakta o zvířatech a dneska to bude na téma kočky. Kočičí sluch je mnohem citlivější než lidský nebo psí. Zdravá kočka má teplotu mezi 38 a 39 stupňů Celsia. Kočky jedí trávu, aby jim pomohla při trávení a pomohla jim zbavit se chlupů v žaludku. Kočky vidí ve tmě a v noci 6krát lépe než lidé. Kočky používají ocas k udržování rovnováhy. Kočka má více kostí než člověk. Lidé mají 206 a kočky 230 kostí. Lidé, kteří mají kočku, žijí déle. Mají méně stresu a menší pravděpodobnost infarktu. Kočka spí průměrně 16 hodin denně. Přední tlapka koček má 5 a zadní 4 prsty. Kočka váží v průměru 3 až 6 kg. Dospělá kočka má 30 zubů, 16 horních a 14 dolních. Tak jo, právě si dokoukal konec videa, já jenom doufám, že se právě tobě tohle video líbilo a dáš mi tím najevo lajkem a komentářem. To už je opravdu všechno a ahoj.